pomoci, řízení motorového řízení a maření výkonu rozhodnutí. Ještě na její syn po nárazu letl 8 metrů vzduchem a tvrdě upadli na vozovku. Jako dravec, člověče, ještě schodil tu složku tam. Co jo, teda. Jak chodím moc na koci. Za to by se dostal prachy ještě. To už není asi takový nebo pokud. A bylo to. Ty rádi To krásná je. Ale to by koukal malej, viď? To jo, teda. Ty tam máme šáhla. Packou. Ne. Aspoň budou mlčet, třeba. Že tu nejsou nějaký hosti. Měli podívaný. Ty Italiáni, ty bys toho měli tady. To by šly ty foťáky tady, viď? Zavolání, aby se nepodívat. Na závěr konference přijede i premiér Jan Fischer. Když tak klimatickou konferenci, tak ekologicky. Včera do Kodanu vyšli aktivistů, novinářů a delegátů OSN. A další soupravy se míří i ostatní. Ty si tam lehne. Hele, koukej na ní. Točí ty foť. Já to točím. Jo, to točí. Tak tohle je síla, teda. To mi tak video mi pošleš. Co má nic. To mám na YouTube, to dám. Co? Přijde. Ještě chvilku jí nechte, ale já jsem říkala, já se nepodívat, to ještě neviděl. To se tak nevidí, viď? Ale když já si můžu vzpomenout, když jsem byl děti, tak my jsme měli kleci kanára, my jsme byli úplně chanej a jak byly ty staré kredence takový, tak klec stála nahoře a moje kamarádka Julie Vejš, tak chodila, tady měla konzoura. A když přišla, tak on taky jako na ten kredenc, ale nic, jako jenom tam čuměl, jako. Ty teď je to pěkný. Tady z té strany, tak teď. Získal necelých 33% hlasů, jeho rival. To je něco. Nekoukej na mě. Bojí, veď? Piso. Ne, hele. Soldáci se bojí, jo, nebo? Ne, tak ale nebojí se. Ono to nebojí. Ono skočí zase, Ty vole, já jsem mám tady. To je krásná, ty vole. Nikoliv těla, ty že je asi.